se začal prát. Rvačky si všimla okolo jedoucí hlídka a jakmile je Ladislav spadl, tak se dal na útěk. Při útěku narazil na redaktora České tiskové agentury Jana Bartáčka s přítelkyní Veronikou. Zrovna byli na cestě domů z vinárny. Ladislav je jenže hned na to se k ním vrátil a Bartáčkovi pod levé žebro vrazil pistoli. Sdělil mu, že potřebuje taxíka. Bartáček se postavil 2 vozy, ale taxikáři si všimli pistole zaryté pod jeho žebrem a ujeli rychle pryč. Winkelbauer se zoufale pokusil odvléct Veroniku do jednoho z dům, ale nenechal se a společně s přítelem z místa utekli. Winkelbauer neměl na výběr a vrhnul se do vchodu domu i přesto. Vykopl dveře. 16letý Ruben Lang a jeho 2 známí z Ameriky, Frank Bond a Don Royce. Jako prvního hluk probudil právě Ruben, který dorazil do předsíně, kde na okamžitě vězeně na útěku začal mířit pistolí. Po chvíli dorazil i Don a Frank.